Slavnostní otevření zrekonstruované základní umělecké školy Zdeňka Buriana proběhlo ve čtvrtek 19. října od 17 hodin. Rozšířená budova však slouží téměř 700 žákům a jejich učitelům od druhé poloviny září. Největším přínosem je rozšíření kapacity koncertního sálu až na 90 míst. A právě v tomto prostoru byla slavnostní akce po proslovu ředitele školy Zdeňka Babince zahájena krátkým koncertem žáků a učitelů. Následně ředitel a starosta města připomenuli, co vše rekonstrukci předcházelo a v jakém rozsahu byla provedena. Poté se hosté přesunuli do jedné z nových učeben ke slavnostnímu přípitku. Po něm se všichni zájemci vydali na komentovanou prohlídku s ředitelem školy. Procházeli se především prostory nástavby nad tanečními sály školy, kde kromě koncertního sálu vznikly 3 nové učebny, ve kterých se vyučuje hra na smyčcové nástroje, hudební nauka a multimediální tvorba. Rekonstrukce byla provedena během 4 letních měsíců a celkově vyšla městský rozpočet na 8,25 milionu korun. Školu nyní ještě čeká oprava kotelny, na kterou přispěje Moravskoslezský kraj.